jak to tady Já myslím určitě na trávě, než na trávě. Ježíš, na trávě neblbni. Neblbni na trávě. Nevím. Tak v šuplíku. Ne, neblbni, ježišmarja zas. Matyáš se stará. To nevadí. Věk je jenom číslo. Už stačilo, jo? A teď jenom na Už stačilo. to není hvězdica už. Ty krásu.